Opět vás vítám na pokračování v naší hře Resistance. No, to jsem já, opět Alex. Už vám neukážu svůj ksich ještě dnes. Ukážu vám ho, až dohraju. Nejsem si nebo vůbec vidět, jak se byl černý. Vůbec se vám neukážu Vůbec furt nejsi vidět. Ano, a je tu ještě můj bratr, mistr na Resistance. Mariňák Denis, potlesk. Nechci vidět. Staň. Ano, to je Denis. A už se jde na to. Takže, naposledy jsme jeli tankem. A teďka pojedeme... Asi jste mi předtím neviděli, jsem já. A teďka pojedeme tankem, už jsme dojeli a jedeme busem. Ano, teďka budeme bojovat u busu. Ano, takže kdo chce sjet z domů, tak tady můžete rovnou jet. Děkujeme. Takže jsme zabili tak škorpionu, už přes všechno jsme se dostali. A toto je teda dál úloven. Vidíte? Takže dostali jsme se byli a teďka jsme tady, ano, tam máme velitele, ano, se sniperem. Tak a jdeme se na to. Ne, je to sniper. Sniper je odstřelovač. No já se tady už rvu. Ano, o život. Ještě z druhé strany, víš? Jo, vím. Ještě jeden. Jak to bude 20. Neber si. To by se naplnilo. To je jedno. Myslím, že to nevím. Hej? Granáty. Cože? To hvězda. Jo, kuky. A tolik, ale co ještě? Ty krze? Ne. To jo, To naše kulky. to je taková přestřelka. To je co? A to noze. Nemá. To mají v noze. To mají v noze. Jdi na něj. Tak Na zadek. to s kulometem. Ne, ze zadu jdi. Ať to nečeká. Já to hodím brojema. No, tak dělej. Tady si řekni něco dalším divákům. Tak. Já nevím, co říct. Já nevím, co bylo zajímavé. Všechno řekni. Zatím jsme to dohrali. No, Tak co? Co to pozorní? to jsem říkal v prvním díle. No. Tak to bylo třeba. Jak dlouho bude tady s tím mocou? Krátké. No, to bude krátké, ale dobré. A rychle do budovy. Dělej, do budovy. Jdi na benzínku a tam střílej, ne, ale nám bouchne. Benzín! Tam je teď Tady benzín se šetří. benzínku. Na co jít bude jenom jedna várka přišla takhle. Já na to ještě jedno. Když se jedna, tak si bude jenom jedna. Já jsem to právě. Čau. Sorry. Ještě na druhý tam. Teď to předá brácha mě. Super vojákovi. Černobíl ještě je za starých dob. Jo. Šmejtere. Amerikáno, pomoc! Stojte, teď půjdu k tomu dovnitř. Takhle. Poslat patky, ale to nevadí. Teď jsem se popálil. To nevadí. Ježiš. Tam dám. Nás bude obtěžovat. Dobrý. Ježišmarja. Zastřelen svý.
sem jdu právě. Sem chci. Tady je to docela bezpečný. Hele, koukej. Tohle mě baví. Co děláš, že tam volnáš? Ne, to byl zlej. Volnáš? Máme to. To ne, teďka vyběhne další Jo, armáda. to ano. Tak dobrou, no. Ale. Držíš špatně. A ne, takhle. Nejdou. Oni budou chodit. No, jdou z druhé strany. Jdou od té benzínky. Ne, to bude třetí, ale to jsme. To už se dál. No, já jsem nedal docela. Odsaď půjdou. Půjdou odsad. Ale koukej. To nic, jo. Asi jo. Možná, bude dobrý. Odsaď půjdou. Ještě je jeden totiž, víš. Ještě jich je hodně. Tam jsem to zapomněl vykalit. A teď. Co se vrátí? Koho? Ale fakt výjdou o tom tu. Ještě jeden. Já myslím, že to bude zastříval. Musí. Tak by už ušli. To se chceš do odsad. To už je střílená. Kde střílí? No, já říkám. Že střílej. Tam střílej. Dneska je úplně, že v první linii. Oteď se jsou asi za tebou. Já střílím tam. Papa. Zelačíme. Ano, tak zajistím, ano. Tady je to pěkný. Už jsem ho zabil. Ale si už, vidíš? Koukej, už jsem zabil ten poslední. Jsem zabil ten poslední. Možná mi říkáme si two parchments. Jak se říká? Two parchments. A natáčíme různé hry. A vysvětlujeme, jak jsou dobrý. Odsaď jdou. Jo, ne, Resistance. Co to hrajete? To je hra Resistance. Odsaď jdou. To říkám, tam neběží. A jak to? Hej, resistant. Já jsem chcípnul resistant. Říkám, tak smrdí. Já přes ní nevidím. To stejně ne. To nejde, jak by to šlo. To počkej. Ne, ale ulož ho. Dobrý. Hej, von. Jo. To je nechutný. Co čumíš? Kulibočko. Ale to je to vodka. Jde to takhle. Vypnete to už. No, pečestvo. Jestvo. Já dohrajeme tu misi a končíme. Co? Někdo je tu bombou. Pojď to to schytaj. Fakt si dobré. Jak vidíš, že jsem tady. Nebo se svítala tam. Ovikipa! Dárek! No, to jsou viděl. Pomoc! Happy birthday to you! Králíček Miloušek. Potíž koučku.
mě viděli. Vy mě viděli. Jo, dobře. Tu pařmenc, jo. Tak to řekni mám. Těm divákům, jak říkáme na. Říkáme si, tu pařmen, co ukazujeme různé hry. Hej, oni mě neviděli. To bude. Oni mě viděli. To mě to půjde. Prý mě zabijou. No. Co děláš? Ty zabij to takhle. Co děláš? Debil? Co ty jsi tam pohneš s kamerou? A tam si viděl tam to. Vím, že se to pohybuje furt. A co viděl? Někdo na tam je. Kde jsi? Co děláš ty? Kde to jsi? Toho dělám. To jsou ten 4 kůlky. Já ani nevím, co se teďka jako děje. Máš 2 velký. Fakt? Juhu! Který se tě nazbíral. Ne. Necházej, že se hodně tam krát. Volím tak pro zasmání pro diváky. Protože vůbec nesmím moc prostě v tomhle videu. A v dalších jo, protože to už nás bude vyčerpávat. Železné papu. Železné, pachu, cikáni. Ježiš, já jsem blbej. Já zapomněl, že se neběhá jak se hrajou mapy. Že se běhá tak. Úplně se sejmu tvojí. Ježiš! Přímo do hlavy. Vy to. Udělám to přesně jako můj bratr. Umím jeho strategii. Umím tu strategii. Tady to proběhnu a potom jak se běžel k té obří armádě, si nechám obě 2 kůlky. Ne. Aj! Jednou by takovou vystřelila tam svou druhou armádu a ještě granát. To by bylo dobrý. No a jednu na něj, jestli tam je. Už není. Takže se vystřelila na něj. Půlku! To nám sobě jeho divá. Super daj. Jo. Ne, vystřelila na něj. Na tu armádu, musím vystřelovat. Dobrý, nebylo to. Asi 2 práky. Ty mě se střelili, co to bylo. Ale Musíme tady dodělat mám svůj začít. meč. Co? Tak je nám líto. Už se s vámi loučíme, tak zase někdy. Ty upařment.